A taky já dám. Čtverka, šestka, dvanáctka, tak musíte jí tancovat. Já jsem natypovala, jo, podpořit, aby co nejvíc lidí tancovalo. Čtverka, šestka, dvanáctka, jo? My, že máme i tancovat. Tancovat, všetci, že mě pokrojí, podpoříte mě. Já jsem natypovala. Čím víc lidí bude tancovat, tím větší výhra. To je, typuje se, kolik lidí bude tancovat na tyhle tance. Já jsem dala takový ty disco, tak, to umí každý, ne? Tak až tam vás uvidíme, tak já máme... Jo, já půjdu, no. Ano, čtverka, 6, 12, jo? Tak, děkuju.